School Foresight. Jak bude vypadat inteligentní škola roku 2020? Odpověď na tuto otázku mohli získat žáci a studenti prostřednictvím výstavy School Foresight. Vize školy budoucnosti, kterou pořádalo naše gymnázium ve spolupráci s partnery z Řecka, Estonska, Bulharska, Rumunska a Švédska v rámci stejnojmenného evropského projektu. Návštěvníci výstavy si mohli vyzkoušet ovládání teleskopů řecké observatoře prostřednictvím internetu, osahat si dotykovou obrazovku Smartboard nebo si vyzkoušet netradiční výuku jazyků v programu Link. Velké pozornosti se těšilo i klíčovací studio dětské televize Liberec nebo ovládání robotů ze stavebnice Lego.